Můžete se trochu posunout. Sem pojď. Sem. Posuňte si. Šoupněte se. Když chceš teda se mnou chodit, jo? Kam netoužíš? Ale jo, nebo ne? Můžete mluvit trochu nahlas? Chceš se mnou chodit? Nemluví nic nahlas, aby to slyšela. Pán? Jo. Ale víc? Zařvi to bude lepší, ať to ví celý svět, David to taky zavřel. A co mu je do toho? Jde to světlo, dobře. No, pen tam byl. Dělej, jo. Dobrý. Takže jo. Má ale psa. Hej, takže jo. No. Pán. Tam je tak. Jo, normálně. Pán. No a to udělám prostě, no. Ať tě týrat nebudu. Nemám tu cenu. Pán. Ahoj. Dobrý. Hele, hustý, oni mají oba dva bílý boty. Píčka. Imar. Co do papíry? No, jdu na to. Čurčíku. Jo. No to ještě nahrála. Dobrý. Pán, ahoj. No, tam to. Nemůžu spát, prostě. Dělej. Davide, ale běž k ní blíž, ne. Davide, Je to trapný, ty vole. Davide, běž k ní, ale blíž, ne. Pán, normálně, trubko, dělej. No, teď jo, ale ne, tak mě nech. No. Jsme na kameře papíry. No. A svatbu budeme mít taky, ne? Já budu ten farák, nebo Elenka bude družička, Tina bude taky družička, Robin taky, on s Marušou šatička. Koho budeš mít za světlo? Co? Máše. To je jasný. No, pán. Nebudeme to obsat. Ne, dobře. Tam to, ty vole, To první. Začínou tečet. No. Hej, nebojka tam to ahoj, ne? Jo. Už jsem jí řeča. No hej, ale dělejte. Dobrý. Už to trvá 3 minuty, jo. No, pojďme toho písničku nějakou. Ne, to pak nebude slyšet. Nebude. Dělej, mluv, ty vole, nebuď trapný. Ale Davide, běž k ní blíž, ne. Vytni jej pusu, ne? Dělej, ty vole. No, dobře. No. Ahoj, lásko. Dobře. A to dokončím to. Všichni vybuchy smíchu, vole. Znova, jo. A na rovinu. Na rovinu. Dobře. Davide, oprav si vlasy. Dělej. Takže. Ale Davide, teď to zdržuješ ty. Dobře. Ahoj, lásko. No. Jak to nedokáže říct, nebo ji miluješ, no. Ne, řeknu to prostě. Ale lásko, já jsem ještě nepodepsal papíry. S tebou chodit asi nebudu, tady máš nějaký... Konec! Pojď to nahodil. Ahoj, lásko.